Vítám vás u dalšího výkladu, milí býci, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Hodně si uvědomujete, že jistá osoba související s vaší rodinou a s vaším domovem, nabýváte dojmu, že si ta osoba s vámi nějakým způsobem jakoby zahrává, hraje nějakou hru a vy zaprvé máte takový pocit, nevíte, co s tím jakoby máte dělat, ale té osobě to nezdělujete. Vy nezdělujete osobě, že máte nějaký tyhle ty pocity a že máte prostě tyhle ty obavy, strachy. Ale ta osoba jakoby, ona vás neposlouchá. To je asi i důvod, proč to jakoby neříkáte, protože si myslíte, že by vás ta osoba, že by jí to nezajímalo. Ta osoba si dělá vlastně prakticky ve svém životě, co chce. Jakoby na vás nebere žádným způsobem ohledy. A to ticho je i to, co vás jakoby momentálně jakoby v tom domově jakoby rozděluje. Vy nechcete vyvolávat hádky, nechcete mít doma dusno, nechcete, abyste byli považováni za to, že vy jste moc úzkoprsí. Ta osoba si jakoby myslí, že jste strašně úzkoprsí a že s vámi není žádná sranda a že se bojíte žít a bojíte se dělat důležitý rozhodnutí a že jste na tu osobu do určitý míry nějakým v uvozovkách něčím jakoby závislý a ta osoba, že vás jakoby tolik nepotřebuje, ona vám ukazuje spíš, jak ta osoba je nezávislá, že dokáže snít a plánovat i bez vás. A vás tohleto jakoby hodně trápí a nevíte, co s tím. Jo, protože jakoby máte pocit, že ta osoba si s vámi prostě hraje, že plánuje nějaký prostě věci bez vás, bez vašeho vědomí, že se vám vůbec nesvěřuje, abyste se jí pořád svěřovali, aby se pořád za ní chodili a pořád jste říkali, jo, tak bude to takhle a takhle. Snažili jste se udržet nějakou rodinnou vazbu s touhletou osobou, tady s tou, ale ta osoba jakoby o to vůbec jakoby nestojí, jenom před okolím dělá takovou tu pózu, že vlastně se vlastně nic neděje, že je všechno v pořádku, že nemáte spolu žádný konflikty, že je prostě úplně všechno sluncem super zalitý. Ale tak to prostě jakoby není. Vy jste jakoby vyzýváni k tomu, abyste prolomili to ticho. Jo. Ono není ticho jako ticho a tohleto ticho vás momentálně, místo toho, aby vás jakoby spojovalo, že i lidi si dokážou říct všechno i bez slov, tak v tom vašem případě je to právě to, co vás momentálně v tuto chvíli rozděluje. Protože tyhle ty emoce, tohleto, co teďkom prostě nastalo, by vás dobře a bude to ještě, jakoby to může být horší. Ty nevyřešené věci, pocity, emoce. Ono je to těžké s tohleto osobou jakoby nějakým způsobem jakoby komunikovat, aby si ta osoba taky na vás, na tohleto, co vy potřebujete rozebrat a probrat s tohleto osobou, tak taky na vás ta osoba udělala čas. Já to všechno chápu, ale neměli byste to právě dusit jakoby v sobě, jo. Protože pak tý hádce, já ji tady nevidím, ale mohlo by k ní u někoho z vás i dojít a někdy ty říkají, že je to právě zbytečný. Že by to chtělo prolomit
tu barikádu, to ticha, tý nekomunikace. Protože vy čekáte totiž na vhodný okamžik, na vhodnou příležitost, ale jako s tou osobou jako chcete čekat jako jak dlouho. A někteří z vás už čekali hodně dlouho. Někteří jsou teprve jakoby na začátku toho čekání, co já cítím, ale už je jakoby čas, jo. Mi říkají, jaký typ je vás, už teď je prostě ten čas. No já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.